8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tak zdá se, že máme zašlapáno, Máte zašlapáno, odevzdáno. Rodiče schovají, neukazují, aby vám to přineslo štěstí. Dámy a pánové, to bylo opravdu to tradiční zašlapávání šerp podání ročníku 4M a 4N Vyšší odborné školy a Střední školy technické tady v České Třebové, ale vy se určitě nikam nevzdalujte.